astrologii a jsem tu s Párečkem, Petráčkem na youtuberingu, je to úplně super akce. Tohle video točí Petráč, takže díky, protože já mám úplně špatnou v mobilu a vypadáme, aspoň teda já vypadám jako naprostý debil, takže to, aby jsme to rychle ukončili. A já vám taky ještě k tomu později něco řeknu, každopádně to natáčíme teď spolu s Ogim, on to bylo tady taky. My jsme tady začínalo to, akce teda začínala ve 12, končí 10, což je za asi 5 minut, OK. Já jsem tady teda od jední, Petráček už je tady. Od půl jedenácti asi. To je úplně normální. No, a byl jste první. Potkal hrozně moc youtuberů, se závidím. Já jsem teda za celou dobu chytil podpis jenom Atyho a podkus Atym a pozdravení do videa s Atym Atyho. Jo, a teď mi něco připomněl. Děkuju vám, že jste tu taky byli, poznal jsem vás. Ne, skutečně dva fanoušci, no prostě fanoušci mě tady potkali a žádali si o můj podpis. Umíš ho? Takže my se s vámi loučíme pro toto krátké video. Ogi, možná my si ještě spolu promluvíme. Já teda už můžem domů, protože já jsem zase měl 3 hodiny vlakem, takže jakože dálka. A teďka máme 10 hodin, takže já budu rád, že se vůbec vyspím. Koupila jsem tady fakt kurně hodně náramků, ale potom se dozvíte až my v dalším videjku. Má pravdu. A jelikož jsme takový, hlavně já jsem to teda odkládal, když jsme to nenatočili dřív, tak se tady takhle musíme svítit mobilem. Ano. Bohužel, protože přes den jsme to nestihli, když jsme se tady mohli vidět dost dlouho. Každopádně akce úplně suprová, jestli bude určitě příští rok youtubering, tak tady nebudu chybět. Určitě bude youtubering. Musíte přijít, prostě hrozně, a já se taky na vás těším minulý rok, protože jak... Minulý rok. Příští rok. Protože jako když tu potkám já se všema těma odběratelama tolik fanoušků, tak to je fakt bombastický. To musím za to poděkovat a chtěl jsem vám vlastně tímto všem ukázat, nevím tedy, co vám tam ještě všechno dám, ale bylo to fakt bombastický, chci se s váma o to podělit a... Skvělá akce. Ano, přesně skvělá akce a je to zároveň i za těch 1000 odběratelů na mém kanále. Mě za nic to máte, jako že jsem hodnej. A že pokračoval. Takže Petráček je opravdu skvělej. Potka se s ním bylo opravdu... Super! Super, prostě super. Ten je taky s váma, ale doufám, že někteří z vás pochopí, že YouTube není jenom prostě, jak bych to řekl. Máme i svoje životy. Máme svoje životy a není to prostě jenom takový návod. Viděli jste všechno, co se tady dá jenom kvůli YouTube získat. Takže určitě nezapomeňte na YouTube a nezapomeňte na nás a hlavně na všechny, který jsou. Já nevím teda, jak tady Petráček, ale já už budu muset běžet domů, takže já se s váma loučím. Těším se na vás na mém kanále zase. Mějte se, ať už. Nazdar. Cože?